Nazdar stavitelé! Zdravím vás u dalšího dílu ze série Stavitelé v akci. Dneska se bude velká část tohoto videa odehrávat v lomu. Tak pojďme na to. Jsme v lomu Žulová, který vlastní firma Restadacon. Jak už název napovídá, těží se tady žula. Takže uvidíme kompletní výrobu z tohoto materiálu. Uvidíme drcení, třídění. Linka je tady před náma. Něco fungování firmy a o dění v lomu nám řekne jeden z vedoucích provozů. Možná vidíte teďka tady dole ve stínu a vlastně je tady nahoře obrovské kameny. Tady máme další skládku, což jsou takzvané záhozy. Firma na jejich přepravu na stavby používá dva speciální návěsy, jediné kusy v Česku, takže na to se taky trošku zaměříme. Uvidíme jejich nakládku bagrem, což je pořádný rachot. Něco o jejich přepravě nám řekne taky přímo řidič, ať to máme z první ruky. No a pak se přesuneme na stavbu, kde uvidíme jejich využití. Myslím, že vás čeká další kvalitní díl. Proces výroby začíná tady, tady máme rostlou horninu, ta se ručníma zbíječkama rozpojuje na menší kusy, co to tam používá za tráviny a tak dál, vám řekne kvalitářka kamenolomu, kterou uslyšíme v další části. Ono se to vlastně rozstřelí, rozpadne se to na jednotlivé kusy, nebo to tady jde vidět, jenom tak rozpuká. Takže pak sem najede Volvo EC300E NL, nějaký 30 kunový bagr, který má speciální lomovou lžicu, to už jste si asi všimli. Ten tady s tím postupně takto bojuje. Takže vybírá pěkné kusy na další ruční zpracování, což je tady ten, to bude jen tak 2-3 tuny, takový kousek, krásný. To dává bokem, bagr Volvo, teda bagr nakladač Volvo, 90 to pak vozí dolů ke kameníkům. To je bomba, to je neskutečné. Tak si s tím pěkně pohrává. Pak jsou tady další kusy takové, řeknu, škaredé, nepravidelné kvádry, které úplně nevyužije lom na tu ruční výrobu, takže to se háže dolů, používá se to na ty záhozy, jak jsem zmiňoval na začátku videa. No a pak je tady samozřejmě takový jemný, řekneme tomu, odpad, který se pak používá dál. Přijede sem ta třídička, dvě tekučky, postupně to zpracovávají na jednotlivé frakce, které už samozřejmě znáte z klasických lomů. Ale toto je teda pěkná podívaná, jak to s tím bojuje. Jo, má to tady nachystané pro nakladač a jede ke stěně vybírat další kusy. Tady mám ty obrovské balvany, které se pak používají na ty záhozy. Bagr zrovna tady háže. Ty vole, něco tady normálně třese zem pod nohama. Jo, tady se to nestřílá klasicky, jak to bývá ve velkolomoch, když se udělá obrovský clonový rozstřel. Vybírá se to tady takto jemně po jednotlivých kůzkoch. Je to takové víc jako, jak to mám říct,
víc detailní práce, není to žádná velkovýroba, ale vybírají se tady jednotlivé ty kameny, v podstatě bagrista určuje, jakému to bude dalšímu využití. No a něco o tom, co se tady v lomu odehrává, a o tom, jak firma funguje, co dělá, nám řekne jeden z jejich vedoucích. Já se jmenuji Milan Sládeček a jsem vedoucím provozu ve společnosti Resta Dakon a chtěl bych vám dneska tady ve zkratce ukázat, co my vlastně děláme a co jsme zač. Provozujeme lom Žulová 4, vlastně bývalý lom Ralux, od roku 2017. Lidi působili ve velice složitých podmínkách a my jsme se snažili tady vytvořit něco, co bude na úrovni 21. století. A vlastně to, co si tady dneska ukážeme, tak je lom, který je už podle mých představ. To znamená, je tady modernizovaná výroba a vše v té kamenářské výrobě, co dneska děláme, je automatizované na maximum, co lze v dnešní době dělat. Nacházíme se v lomu Žulová 4, kde těžíme jemnězrnnou slezskou žulu, která se používá především pro ušlechtilou kamenářskou výrobu, to znamená výrobu žulových kostek, krajníků a soklového kamene na zítky a obklady mostů. A veškerý odpad, který dřív se nepoužíval pro další účely, tak my zpracováváme formou drcení a používáme pro další stavební účely. To znamená, že to, co se dřív vyhodilo a nepoužilo, tak my potřebujeme do posledního detailu. Dnes už je ta výroba bezodpadová. Vše, co se v tom lomu vytěží, spotřebujeme do posledního kousku a použijeme pro různé účely a aplikace ve stavebnictví. Dneska zpracováváme asi 50 000 tun ročně, s tím, že 1/3 máme na ušlechtilou kamenářskou výrobu a 2/3 jdou na zpracování drceného kameniva a záhozový kámen pro stavební účely. Společnost Resta Dakon dneska provozuje 2 kamenolomy s tím, že jeden je zde lom Žulová a druhý kamenolom na východě Slovenska, což je kamenolom Brehov, kde těžíme andezit, který je výlučně určený pro stavební aplikace, to znamená obalovny, betonárny a stavební účely jako kamenivo. Jak si někteří pletou společnost Resta a Resta Dakon, tak my vlastně dnes již jsme 2 samostatné společnosti, které nejsou nijak majetkově provázány. Historicky to vše vychází z toho, že společnost Resta měla majetkový podíl ve společnosti Resta Dakon, který již 8 let je vyplacen a Resta Dakon funguje jako samostatný subjekt a věnuje se samostatným činnostem a nemá nic majetkově ani provozně společného se společností Resta jako výrobcem drtičů a třídičů. Aktuálně v lomu Žulová vidíme mobilní drtící linku, která se stává z čelisťového drtiče Metso LT106, což je u nás relativně nováček, máme ho teprve půl roku. Co se týče dalšího drtiče, je to mobilní kuželový drtič Resta KH3, což je kuželový drtič včetně vratného okruhu, to znamená, že má na sobě podvěšený třídič, který ořezává frakci a vše, co je nacítne, vrací zpátky do drtiče. Co se týče třídiče, tak máme tady třídič Resta TH3, což je provozně již starý třídič, řekl bych, že je to náš nejstarší třídič, má dneska 11 let, ale zase se bavíme o technologii, která je jednoduchá a funkční. Resta Dakon aktuálně provozuje 23 mobilních linek, 7 čelisťových drtičů, 5 kuželových drtičů a nesčetně třídičů. Ať se jedná o 3sítný třídiče, 2sítný třídiče, horizontální třídiče anebo hrubotřídiče. A celá tato flotila vlastně nám dneska umožňuje to, že jsme schopni kdekoliv v Evropě postavit mobilní linku, která dosahuje kvalit stacionárních linek. Celý princip vlastně v tom, co děláme, je ten, že zajišťujeme náhradní kapacitu pro kamenolomy. To znamená, buď zajišťujeme výrobu pro lomy, které nemají vlastní mobilní linky a my je suplujeme svojí mobilní linkou, anebo zajišťujeme kapacitu pro lomy, které mají svoje stacionární linky, ale v danou chvíli, kde jsou velké infrastrukturní projekty nebo náhle vyrostl odbyt, tak zajišťujeme jejich nedostatečnou kapacitu. Co se týče obslužných mechanismů, tak my už dlouhé roky spolupracujeme s společností Ascendum, respektive používáme techniku Volvo, ať jsou to bagry nebo nakladače. O této technice můžeme asi hovořit spíš v dobrém než ve zlém. Pokud vezmeme hodnotu za peníze, tak Volvo jednoznačně vítězí. Aktuálně provozujeme 32 kusů těžké stavební techniky, co se týče Volvo, a v těchto případech je to valná většina pásové bagry Volvo EC300 v lomové verzi, to znamená bagry hmotnostní kategorie někde 34-35 tun.
Plus kolový nakladače, dneska aktuálně vše Volvo L150H, zase jsou to nakladače hmotnosti kategorie 25-26 tun. Ta technika sice není to nejvýkonnější a největší, co nám může Volvo nabídnout, ale je to maximum, které můžeme provozovat, aby jsme byli jednoduše transportovatelní po československém území. Tady jsme na začátku procesu té ruční výroby, kdy vidíme ten kvádr, který přivezl nakladač z vrchu. Kolega to tady první zbíječku si tam nadělá díry na hrubo, to vidíme tady. Pak do toho dává takové majzlíky a rozsekává vlastně ten obrovský kvádr na menší díly. Jo, tady vidím krásný kus, který jde potom dál do výroby. Vidíme, že ten kvádr, který spadl, rozdělává ještě na menší díl a tady se to posunuje dál do procesu. Tady vidím ty menší odlomené kusy, valí to tady do dalšího pracovního postupu. Všechno je to ruční práce, který teda fakt obdivuju. Tady má takovou štípačku. Tady jsme v další části, kdy těch kusů se dělají ještě menší kostičky. To je skutečná práce. Další materiál jede tady k dalšímu kolegovi. Zase možně ovládaná štípačka, kdy tady zpracovává ty jednotlivé kusy. Jde si to postupně dál. No a tady další část linky, kdy se tvoří další materiál. To, co vlastně zůstává, to, co se nevyužije, tak tady to ještě kolega rozstříluje a zbytek padá tady dolů. Já vidím, že po dopravníku to jede pryč. Padá to tady, kde to nakladač pak vybírá. No a co se tady tvoří za jednotlivé frakce a jak vlastně probíhá rozpojování té horniny, nám teďka řekne technoložka lomu nebo kvalitářka. K odstřelu používáme černý prach vesuvit a bleskovici. Při střílení nekvalitního kamene používáme perunit. U clonových odstřelů, při kterých odstraňujeme nekvalitní horninu ve velkém rozsahu, používáme amonoletkové trhaviny a tyto větší odstřely už nám zajišťují externí firmy. Po vytěžení posuzujeme kvalitu kamene, jestli je vhodný na hrubou kamenickou výrobu, to znamená na výrobu kostek, krajníků, soklového kamene a odseků. A nebo jestli je kámen vhodný pouze jako záhozový kámen na vodní stavby a zásypy. Zbylá hornina se podrtí pomocí čelisťového a kuželového drtiče a následně vytřídí na různé frakce. Frakce drceného kameniva děláme podle velikosti v milimetrech. 0,4, 4,8, 8,16, 16,32, 32,63, 63, 125, 0,32, 0,63 a 0,125. Kostky se štípou ručně na štípací lince, kterou obsluhuje 6 zaměstnanců, a vyrábíme hlavně kostku drobnou o velikosti 8,10, mozaiku o velikosti 4,6
Ale dle požadavku zákazníků děláme i takzvané kočičáky 15/17 a půlkočičáky 15/17 půlené, dvojkostky 8/10 s délkou 16 až 20 cm. Ke kostkám nabízíme i naším kameníkem vylomené a osekané krajníky KS3 a G3. Naše výrobky často putují až za hranice Česka. Více se o nás dozvíte na stránkách lomžulová.cz. Borci tady mají připravené kvádry na ruční výrobu. Mě ještě zaujala tady ta mašinka, což je strojní vrtačka na svislé, vodorovné a šikmé vrty na to rozpojování. Takže se to tady nedělá všechno jenom ručně, abyste si nemysleli, že je to tady jak v pravěku. Ale když je něco většího, nebo se tam ten stroj dostane, tak se využije tady ta strojní mašinka, plus když se dělá nějaký větší odstřel, například slonový a podobně, tak už tady jezdí normálně externí firma, která ten odstřel provede klasicky, tak jak je to ve velkých lomoch. Tady je druhá cesta toku toho materiálu, který z vrchu, z těch horních etáží, bagr háže ty jednotlivé záhozy, plus ten v uvozovkách odpad, který je tady nachystaný pro tu drtící, třídící linku. No, teďka tady máme to zmiňované speciální auto od Tesánek, Volvo FMX s návěsem Schwarzmiller. A 300 ho teďka bude nakládat těma záhozama. Je osazená mostová váha, ukazuje váhu 47 640, limit na tu soupravu měl být 48 tun, takže pár set kilo pod limitem. No a vidíme, že z lomu vlastně nevyjíždá žádné přetížené auto, tak jak by to mělo správně být. Hotové výrobky dávají borci do beden, pak se to tady rozvážá na ty jednotlivé skládky. Toto je teda hodně zajímavý systém, já jsem si říkal, jak to vysypávají. No, není to tady žádný pravěk. Vidíme tady nádherně ten proces rozpojování, kdy vodorovně to chlapi navrtají, aby byla určená vodorovná rovina. No a pak se to z vrchu týma ručníma vrtačkama navrtává. To já jsem teda, přiznám se, netočil, protože chlapi nechtěli být úplně na záběroch. Ale práce je to teda náročná, toto jako fakt obdivuju. Borci tady valí a těžká práce. No a tady vidím nádherně udělané kvádry té žuly, jo. Toto je ukázkový kus prostě. Tady dole to bude další nádherný macek. A tak to vlastně z vrchu je to navrtané a postupně se to rozpůje. Nejde o to rozstřelit na kusy, ale rozdělat to, v podstatě ono to jenom pukne. Jo, takže vidím, z vrchu je to navrtané zhruba do půlky a ta hornina se kdyby jenom udělá to lup a rozpojí se to na menší kusy. Nechceme z toho žádný nadrcený materiál. Odložený ripper
což je speciální udělátko na bagr. Když to nezvládá lopatu, tak ty ostřelené kvádry rozpojuje tady tímto. Jsme v oddělení trcení a třídění, což je postup, při kterém se zpracovává materiál, který ten lom nijak nevyužije, ať na ruční zpracování, nebo na, jak tomu říct, na ty záhozy. Takže bagr ty větší kusy drtí kladivem a pak to nakladač odebírá, háže to do násypky čilisťového drtiče, ten to rozdrtí, jde to dál do násypky kuželového drtiče, ten to zase přesune do toho samotného drtiča a pak to jde na třídičku, která to rozdělí na jednotlivé frakce. Je teda trošku nepříjemné, že včera večer se tady chlapům objevila porucha, takže třídičku nebo tady tu linku neuvidíte při práci, ale aspoň se na to můžeme detailně podívat blíž. Takže na začátku toho procesu je rozmlácení větších kusů, aby se to vlezlo do násypky toho drtiče. Takže máme tady zase Volvo 300 s kladivem Renomak. Tento tady mastí. Při tom klepání samozřejmě odletují kůsičky kamenů, takže bagr má na skle dané takové pletivo a přes hydrauliku a na kraji na tu kapotu má dané takové gumové krycí pláty, nebo jak tomu mám říct, aby vlastně nedošlo k poškození toho bagru. To tam teda nahrubo naklepe a pak nakladač, tady Volvo 150, to vlastně tady z té hromádky vozí do násypky toho čilisťového drtiče. Tím, že je to teďka odstavené, tak se můžeme podívat tady dovnitř, jak to vlastně funguje. Všechno zlé je vlastně k něčemu dobré, protože při práci bychom se sem vůbec nedostali. Tady háže nakladač ten materiál, padá to dovnitř do toho drtiče, kdy tady vlastně ty strany, myslím, že jedna je pevná, druhá se pohybuje, furt to tak k sobě, jak to mám říct, smačkává ty kameny, nahoře spadne nějaká 500, dolů propadává 125, nebo co tam mají chlapi nastavené. No a takto ten materiál jde dál na další mašinu. Z prvního drtiče to jde dopravníkem na druhý drtič, což je ten kuželák. Ten to rozmašíruje na další frakce. Toto je zrovna stroj, který má poruchu, bohužel to teda tak dopadlo. Ale teďka vám tam hodím prostřih, strojník něco natočil včera, když to jelo, takže mě to poslal, za což mu moc děkuju.
No a máme tady poslední stroj té sestavy, což je třídička. Třídička je mašina, která má v sobě soustavu sít, takže ten materiál tam přijede z těch drtičů. Tady se to rozstřídí na jednotlivé frakce. Vlevo vidíme, to bude nějaká 1632, tady je 48, tady máme nakladač Volvo 150H, který vlastně celou tu linku obsluhuje. Tady vidíme další frakce, toto bude nějaká 0,4, vpředu 8,16. Jo, takže v podstatě z toho, co tady vidíme, z toho v úvozovkách bordelu, který lom nevyužije, se tady vytvoří a další 4 frakce, které ten lom potom expeduje samozřejmě dál. Jo, když to jede, tak je tady všude oblaka prachu, rachot. Dneska to máme takto, že to vidíme všecko vlastně v klidu. Třeba na jednom z dalších míst, kde sestava bude, s firmou Resta Dakon znova domluvíme a točíme něco v plném nasazení, když to všechno povalí. FMX-ko na další nakládce zdvihá nárazník, tak aby se dostal co nejblíž k tomu bagru. Ten je samozřejmě ovládaný tlačítkem z kabiny. No a začíná další zajímavá nakládka. Milan si zavře dveře, ať se mu tam nepráší. Nachystal tady krásné kousky, takže se na to podíváme. Možná jste si všimli Volvo FMX, jak už jsem říkal, 540 koní. Zadní náprava na návěsu zdvihačka, teda na návěsu na autě. A první, druhá na návěsu taky zdvihačka. Takže aby šetřil gumy, snižoval spotřebu, tak v podstatě polovina náprav na autě je zdvíhaný. Úplně běžné. Určitě si říkáte, co je na tom návěsu teda tak speciálního a úžasného. Je to už druhý kus, co má tady ta firma. Od dodavatele Schwarzmiller jsem zjistil, že nic podobného v Česku neuvidíte. Má totiž zesílené dno, kdy klasicky je to hardoxový plech tloušťky 5 mm, tady je to 10 mm a stěny bývá u čtverky, tady je to z 8. Takže v podstatě dvojnásobné použití materiálu. Váha prázdného návěsu nějaký 8300 kg. Takže na to, jak je to zesílené, tak to není zase taková hrůza. Určitě z mojich kolek znáte návěsy, které používá IMOS. Jsou zase dělané, aby byly lehčí, protože se vozí balená, nic takového to šíleného. Tam mají ty stěny vlastně 4 a dno 5 a ten návěs váží 7100 kg. Takže tady je to nějaká tuna 200 kg navíc.
ale taky si všimněte, co to prostě vozí za matroš. Samozřejmě toto se dá naložit i do klasického návěsu. Jak už jsem říkal ve videu ve stavitelov akcí, díl trnité. Viděli jste, že ten návěs měl tu stěnu dírkovanou a rezavu. Tady prostě tím, že je ten plech tak tlustý, tak auto má nějaké čtvrtě roku a pořád drží. David v té kabině při nakládce mírně poskakuje. Jsem se bavil se strojníkem, tak říkala, váha těch kusů je okolo tuny 2 tun. Možná si říkáte, proč se to nenabírá drapákem. To tady chlapi taky jednou dobu zkoušeli, ale úplně se neosvědčil, protože tady na ty několika set kilové kusy to prostě nebylo úplně, jo? Tam je potřeba nějaký stisk. No a ještě jste si taky všimli určitě té speciální lopaty na bagru, což je lomovka. To jsou mrdy. Což je lomovka vystužená na krajochaj na dně. A probíhá to tady tak, že vlastně bagr z jednou žicu dělá a druhá je teďka na dílně a opravuje se, protože dostává to neskutečný záhul jako tady toto. Je to boj. Davide, teď se drž. Samozřejmě šikovný strojník je schopný to tam položit celkem v pohodě. Našel jsem si tady bezpečné místečko. Ať pěkně do korby, co to dělá a co to obnášá. Musí stát samozřejmě nahoře, aby to pěkně viděl. A tak to zezadu ho jemně nakládá. No, v úvozovkách jemně. V rámci možností samozřejmě. Ale toto teďka... Toto jsou záběry, které normálních lomech vidíte no výjimečně. To mě hodně dobře vyšlo. A pak tu ještě jste si možná všimli, je tam pínák od Dekru. Takže když potřebuje nahoře vyměnit tu riprovku za toto, tak je to otázka pár minut. No samozřejmě tady s těma velkýma kusama dostává těžce zabraný bagr. No je to nějaká 300, jak už jsem říkal, lomová verze nějakých 35 tun. Takže s tím bojuje, ale když jsme to řešili s panem Kládačkem, tak větší bagr by tady na tu prácu byl asi zbytečný. Tento je tady nastálo, ale ty ostatní jezdí samozřejmě mezi lomama. Takže toto je taková výhodná kategorie na nějaké stěhovačky a na přesuny mezi provozama. Bagr má teprve pár sem motohodí, takže jeden vypadá taky na vysoké úrovni. A jak už jsem říkal milionkrát, stroj může být jakýkoliv. Vždycky rozhoduju schopnosti strojníka. Toto je věc, kterou teda vidím poprvé v životě, že se kameň zasekne ve lžici. To jsou věci, které nevymyslíš. Já vlastně pořád slyším ty borci se zbíječkama, štípačkama. To si uvědomte, to je fakt náročná práce. Ty lidi je potřeba obdivovat.
Já musím říct, že já sám jako jsem na to hleděl s otevřenou pusu, protože něco takového člověk nevidí každý den. A toto jsou opravdový dříčí. To není jak dělat někde ve skladu, nechci teďka urazit skladníky nebo někoho, kdo dělá podobné práce. Ale toto prostě, to já obdivuju, takové borce. Souprava má váhy, takže David řekl pak, když jste že už má hotovo, ví, že je na svojí tonáži, nárazník dává dolů a valí na vykládku. Jsme u Davida v kabině, jedeme na vykládku. Začneme číslama. Předpokládám, že celková váha soupravy je 48 tun. Kolik váží auto prázdné, kolik můžeš naložit? Tak auto váží nějakých 17,5 tuny. Takže do 48 můžu naložit nějakých 30,5 tuny. Ať jsme v nějakých rozumných číslech. Rozumných číslech. V souladu se zákonem. Přesně tak. A není to jak vozit písek, na co si musíš dát pozor při té vykládce, když sypeš tady takové balvany? Tak do poslední chvíle se to nesype, ten materiál. Materiál až u vrchního pístu na posledním se v podstatě urve. Tam bych nedoporučoval vůbec brzdit soupravu, nechat to odbržděný, nechat se tím odvláčet. Já tomu říkám forsáž. Je to takový nejbezpečnější asi způsob, jak ten materiál dostat z korby na zem. Zkoušeli jsme i různé systémy přibržďovat nebo zabrzdit úplně, pak ty kameny se od té korby odvalují, mají takovou snahu valit se na pneumatiky nebo na kola, hrozí defekt, poškození kol a tak dále. A co nakládka? Když jsem to sledoval, jak to tam s tebou občas trošku pohupuje v té kabině, jak to probíhá tady z tvého místa? Tak z mého místa je to hodně zajímavá nakládka, protože takový 3tunový kameň, když spadne do korby, tak to zrovna není na rozdělat si tedy piknik a nějaký kafe. Chápu. To vůbec, to je lepší z toho auta odejít, ale hlídám u toho váhy. Zase ať nevozíme úplně nějaký masakry, tak prostě musíme to trošku nějak hlídat. No, celá souprava je svým způsobem originál, nazvali to otesánek. No, auto je, dejme tomu, možná zachovaný v nějakým originálním stavu typu FMX. Korba je upravená, je tam zesilené šasy, je tam upravená točna, posunutá. Viděl jsem zdvíhací nápravy, zdvíhací nárazník, na to si zase rychlo zvyknul. Jo, to je výborná věc, to jsem za to rád, že to firma sem dala. Jednak i skrz spotřeby, opotřebení pneumatik a tak dál. Je to takový pohodlnější, ta jízda je jak na lodi, když je člověk naložený, naopak když je prázdný, to samý. Furt tam cítíte takový tu volnost, že to není v tahu jak klasická pevná 6x4. Aha. Takže určitě se to projeví na spotřebě. Máš to tady celkově pěkně udělané, jak jsi s tím autem spokojený, jak bys to zhodnotil? Tak když to vezmu jako značku Volvo, tak za mě určitě asi žádný problém u tohohle vozu konkrétně teda není. Auto šlape, kilometry se natáčí, spotřeba si myslím, že je rozumná. Já jsem, dá se říct, spokojený. Dorazili jsme na vykládku, je to tady krásný rovný plac. David si najede dopředu. Výhoda tady té soupravy je, že má tak krátké rozvory, takže na manévrování a další věci je to bomba prostě. Zdvíhá nárazník, aby si ho při vykládce neurval, to za chvilku sami uvidíte, jak to z toho poletí ven. Já se přesunu do bezpečné vzdálenosti a show začíná. Při zdvíhání korby se automaticky zdvihne zadní čelo návěsu
což probíhá právě teď. No má to tam pěkně naskládané. Návěs je částečně vyfuklý, aby se to dostalo na dorazí a mělo to vyšší stabilitu. Hydraulika teda celkem rychlá. No, to je to, co David říkal. Drží, drží a pak to naraz vyletí. Tak to je masakr. Jak říkal, při nakládce si dal váhu, některé ty kusy měly až 2,5 tuny, takže masakr. Souprava si vyrovnává tlaky v nápravách. Je vidět, že první náprava na návěsu už se zdvihá, třetí náprava na tahači už je taky nahoru, druhá náprava na návěsu taky nahoru. Tady u toho prostě někdo přemýšlel. Čelo dolů, nárazník dolů. Samozřejmě hydraulické čelo, nepřevoz tady těch macků je lepší, než když mají ty kusy mlátit do toho čela, aby ho neurvali. No a David odjíždá a já se jdu podívat, co se s těma drobkama odehrává tady dál na stavbě. Takže máme tady pavouka Euromach R955 od firmy Petr Švik. Tento tady postupně skládá kameň vedle kameňů na ten břeh. Jednotlivé kusy mu tady přibližuje Doosan, nebo teďka už se to jmenuje Develon DX225. Takže ti jsou tady v takové spolupráci. Tady je potřeba jemná práce a manipulace s těma kameněma. Takže pavouk tady má kleště, s kterýma to samozřejmě jde líp skládat a tady na místě aj nabírat. Jo, je potřeba s těma kameněma něco dělat, nejenom to naházet do návěsu a poslat to pryč. Takže tam vepředu je to navozené od sklápičky, která to vozí z deponky. Bagger to tam nabírá, nebo vybírá vlastně původní záhozy, které už tady byly použité. Přibližuje to tady k tomu Euromachu. Většinou jsme zvyklí na Menzimuky, ale tady tato mašinka je teda taky hodně šikovná. Samozřejmě stroj může být jakýkoliv, ale rozhodují schopnosti strojníka. Takže ten tady s tím tak bojuje, postupně to skládá. A tady tímto stylem se vlastně zpevňuje pata toho svahu, což je tady dole, tam už je to vyskládané ve vodě. A pak do nějaké výšky, kolik to může být, 2 metry, se ještě upravují i ty břehy toho koryta.
Za mě další povedený díl. Zase jste mohli vidět něco, co jsme v této sérii ještě neměli. Jestli vás něco zajímá, klasicky pište dolů pod video. Jestli se vám video líbilo, hoďte tam like, sdílejte, ať se to dostane mezi další stavitele. No a klasicky na závěr, mějte se pěkně, ať to fičí z pohraničí.